Zdraví vás tady Tropik.cz a jsme tu u našeho prvního dílu ze hry Good Game Gangster a budu natáčet všelijaké hry, třeba Shake and Fidget a takové všelijaké hry netové. A jsme u Good Gameu a toto bude jenom taková informačka, když se bude točit, řeknu vám, ukážu vám moju postavu a tak dále. Takže tam dáme náboje, obchod. Můžeme točit? Jo. Ne, nemůžeme, to se jenom seklo. Takže nic a tady taky nic, prodáme tady toto. Vlastně jak můžete vidět, tak tady mám atributy všelijaký, zlepšený. Můžu vám ukázat tady postavu. Ty kuchaři dobrý. Vlastně Good Game už jsem hrál hodněkrát. Promiňte, že se mi to tak seká. Mám pomalý internet. Hodně pomalej. A co bych ještě řekl? No, jo, když budeme točit, tak točit se bude vždycky v pondělí, ve středu a v pátek. Jeden dny ne. A každý den vyjdou aspoň 2 videa. Teď o prázdninách právě, tak teď mám prázdnin, tak teď budu natáčet furt. No, tak dívejte, postava, tady mám zbraň epickou, tady mám atributy. No, a už nám to spadlo. Říkám. No, tak. Postavu jsem nestihl ukázat, ale zkusím se nějak připojit. A já zatím udělám střih. Takže jsem zpět a jsme tu. A je to dobré, počkejte chvíli. No, jsem tady a můžeme začít. Takže co vám první ukážu? První vám ukážu, rodinu. Rodina není moc dobrá, protože my jsme to vlastně hráli s kamošama a už nás to jaksi přestal bavit. Ale teď mě to zase začalo bavit, tak hraju jenom já, ale kamoše to moc nebaví. To nemá cenu je přemlouvat. No, to je naše rodina. Teď můžeme ukázat třeba duel, můžeme si zautočit. Jako v rodině docela dobrý. Máme tam dobrý levely, jako 40, 3, 35 a tak dále. A už nám tady naskočilo toto, to načítá. Načti. A teď jsem se asi rozhodl, jak jsem udělal ten střih, že bych mohl natáčet hru Nostale. Jestli to někdo zná, tak ať se podívá. Kdo to nezná, ať se podívá. Už je to zase tady. Tak to tak vypadá, že to ukončíme. Nebo uvidíme. Načítej. No, tak to ukončíme. Já budu stahovat hru Nostale a tak já se s váma rozloučím a zatím čau.